Ahoj, vítejte u našeho dalšího videa. Dneska je challenge. Dneska máme challenge. Tady máme nějaké challenge, jo, je tam i tortilla challenge a tak, takové blbosti. Tak jestli vás to zajímá, tak se můžete dívat dále. A můžete se těšit, o co jsme se vsadili, to uvidíte na konci videa, když vydržíte. Máme jich pět her. No, a jsou tady takové různé, jsou to hlavně klínky, tortily, pojedeme na body, kdo bude mít nejméně bodů, tak už se uvidí. Tak prohraje a čeká ho odplata. Jako první máme... Tortilu! Rozdrtíš ještě dřív, než to začne hrát. Tortilu. Já si trošku spadnou. No, můžeš sníst. Ona se taky normálně jívají, víš? Tak, teď jde Lali s taťkou. Lali, nepolikat, jo? Vyplivnout, ať ti nezaskočí. Takže tady je vítěz, teďka, že? Teď půjdeme na jakou. Teď Lali to si užila, že ho mohla zbít. A teď pojdeme kelímky, ty vodní kelímky, tu hru ještě vysvětlím. Tak a teď tady máme kelímky, každý má pět balonků, nebo teda pět pokusů. A zase bod získává ten, kdo jich tam dá nejvíce. Takže jedeš první? Nebo jedeš? Já nožky všichni tři. Jeď první. Tak. Jedna. Uvidíme, kdo hodí nejvíc. Máš dva, super. Takže mají dva balonky, teď jdeš ty. Dva. Můžeš házet, jak chceš. Ne, jo, takhle. Jak vyhrál, tak rychle prohrál. A ještě se ptá na určenou míru. Jo. Takže. Super. Jak a já? Takže stejně. Ty si Lali dáme rozstřel asi. Co dáme rozstřel? No, která jich tam teď hodí víc. Tak a za mě jede Saminka. No, jeď. Doufám, že mi ale do kelímku sami. Do kelímku to zkus. Ne, to na stůl udělej tak, ať to odrazí, hoď to o stůl, jo? Takhle sami, tak. Je jiné haštu tu, na? Vyhraj. A teď já. Takže já jsem bez bodu. Máte jedna a já nula zatím. A teď máme tady kelímky. Každý má 30 kelímků. Na konci je ten modrý a musí se to vlastně... Ten spodní? Jo, ten spodní dostat. Jedeš to a musíš se k tomu zase dostat. Takže jeden? Tři, dva, jedna. To pak je to.
kurva já. To je s balonkem a kelímkem. Ukaž, co budeš dělat, ukaž to na jednom. Nafoukne a položí. A jedeme vlastně na čas. Tak dej to zpátky, Lali, já to můžu odstartovat. Tak. 3, 2, 1. Teď. A stop. Lali má 33 vteřin. A teď jede teďka a 3, 2, 1. Teď. Tak a konec. A teďka má 41, skoro 42. Fakt? Mhm. Takže 3, 2, 1, teď. Teďka jdeme autíčka, každý má, nebo jo, každý má vlastně 3 autíčka a když autíčko zastaví tady, na tenhle stečáře, tak má bod navíc. Tak a jedeme, jo? To bude o všechno, Lališu. No, tak teď jdeš ty. A teď to dopadá, jo? Taťka prohrál. A víš, co ti čeká? No jdeš? 25 stupínků. Lali je natěšena. Salmi. Na Lali to je studena, že? Běž, dělej. 3, 2, 1, jdem. Jedu teď! Jako v tom oblečení, jdeš ty po šuku? Musíte být rychle, Lali, dělej. Taky kouze. Dobré, Lalipa. Já v tom oblečení. Taky kouze. Bylo fajně? Úžasné. Počkej, tak kdo prohrál, ty nebo taťka? Taťka, je to ty. Tak to byl takový náš challenge den. A pokud se vám video líbilo, tak budu ráda za odběr anebo like. No, tak víš, tak zase v dalším videu. Ahoj!